Karáči. Hořící alfa. Díl první. Díl první a poslední. Děti, pojďte na stranu, zamávejte alfičce. Řekněte jí, máme tě rádi, alfičko. Ještě jí můžete říct, byla jsi nám dobrým společníkem. Byla jsi nám dobrým společníkem. A ona bude léct sama. No, a bude kouřit. No, budeme se bát. No, proti nám to nastav, ideál. Tak to je bezvadný. Alfa smrdí a letí. Ty kreslíš, tati. No jo, to smrdí. A že nedáš domeček jedním tahem. Končilo ti to. Už. Kouřící na tohle. Tati, zkus vylítnout za těma nahoře. Tak to je hustý. Ano. Zkus přistát. Co? Sakra. Lopingy. Ale teď jsi mi ztratil z obrazu. To je fakt hustý. Že bolí ruka. Cože? Že mě bolí ruka. Mášo! Mášo! Co bude končit? Nevím. Ale tak poleď blíž. Má! Ty kore. Ty